Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího Let's Play ze hry Halo Reach a my jsme právě svědky této zajímavé, velmi zajímavé bitvy mezi Covenantem a UNESCO o tento poloostrov, kde se pokouší kovíci vysadit své invazní armády. Musíme zničit tento štít a takovýhle ostatní ptákoviny, protože prostě samozřejmě chceme nakopat nějakým kovíkům pozadí a chceme hlavně vykopnout z naší planety. Reach je náš domov, to není domov nějakých mimozemšťanů, který neumějí dýchat lidskou atmosféru, potažmo neumějí se chovat pěkně k lidem. Další věc je docela pěkný vidět nějakou větší bitvu v Halo, pokud se samozřejmě nepočítá Halo Reach, kde se zapojují jak vzdušný, tak pozemní Halo Wars, jsem myslel, ne Halo Reach, kde se zapojují jak pozemní, tak vzdušní síly, i z pěchota, za chvilku samozřejmě bude, je to docela pěkný na pohled. Tak a my už tady jedeme, prostě drsně přes most, to nedopadne dobře. Ano, ženská za volantem, auto bez řidiče, mrk mrk, ne samozřejmě proti ženám, za volantem nic ve všeobecnosti nemám, jenom mi to přišlo jako dobrý vtip, takže samozřejmě mě za to ne, kamenujte. Jo, jsem v pohodě, dej mi granátomet a já ti ukážu, co je to svět, tak, puc, a jdeme na to. No, sundal bych nějak, ale... Tak. Jenom normální kill, jo, ne žádný double, triple nebo tak. Pojď sem. Naházej granát. To můžu jen já. Granáty pouze pro Spartany. Tak. To byl pěkný zásah, to se musí nechat. Předním si granát na plazmovej, protože tady máme... dobrý, tam jsem zrovna mohl hodit ten normální. Ale no tak, postuj. Děkuji. Tady máme tohohle borce, který hrdině vystoupil. Což je super. Wow, co to bylo? Tam byl druhý do křížové palby, jo. No, to byla blbost postavit se takhle ke kamenu. Takže znova. Tentokrát lépe. Bam, triple kill, tak se to dělá. Dobře, na druhý pokus někoho netrefit, to se taky samozřejmě dělá, to je naprosto. A tamhle je ten druhý šmejt. Tak, zásah, opět, sice samozřejmě to bylo vedle jak ta jedle, ale umřel, takže se to stále počítá, což je důležitý. Tady jsem něco zničil, nějaký kus výbavy kovenantský. Precisely, dobrý, další ribbon máme, odemčený. Tak. Docela zajímavá otázka byla, proč furt přebíjím. Je to z toho důvodu, že prostě je to zvyk z multiplayeru a... Já prostě na to mám asi nějakou psychickou závislost, protože mám pocit, že když si nepřebiju, tak mi do další šarvátky dojdou náboje. Přičemž v singlu je to celkem jedno, že jo, protože to se nějak... Wow, z té rvačky dostanete, ať chcete nebo nechcete. Ale v mulťáku je samozřejmě na to, je to otázka života a smrti. Takže tady už mám 5 nábojů jenom v zásobníku, což je super. Tak. Někdo zase straší, no. Tak, hoďte po nás jeepem. Hoďte po nás jeepem. Tak. Nevím, jestli dneska stihnu celou tuhle misi, pokusím se samozřejmě. Pojď, Cat. Budu zase klasicky řídit.
Když možná v půlce mise bych to mohl přehodit, že pojedu vzadu za kanónem. Tak. Epic jump! Super. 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 Hned na začátku se takhle převrátit. Vleze jste si někdo do tý? Ježišmarja, dělej. Marňáku, nemá na to týden, děkuji. Tak. Tak, tomu se říká prostě přímý přístup. Žádné vytáčky, prostě tam na ně naběhnout a zničit je. Tak pojď. Zničme ještě tyhle ty šmejdy. Dalej, střílej dozadu. No. Co takhle po těch šmejdech vystřelit? Schovávej se tě za kopečkem, jo. Lidi není moc pěkný. No, taky by nebylo občas od věci se trefit. Proto je nejlepší hrát v mulťáku. To si prostě jeden z vás zaleze za volant, druhej jede tu svoji za těma. Za tím kanónem a všichni jste spokojení. Tak. Tak. Střílej, v pohodě. Oni to jen tak stojí, tak jako stejně toho nic moc nevymyslej. Dobraž. To se povedlo. Super, přišli jsme o toho mariňáka a o Warthog. Protože někdo moc frajeřil. Nebudu říkat kdo. Tak, ale každopádně jsme tady. Náš úkol je samozřejmě zničit tohleto. Horší je, že teď musíme se teda někam dopravit pěšky. Dobrý, hele. A jenom načatej. Tak pojď, Cat. Děkuji. No, Spartianka zatím, za kanónem. To je trošičku možná lepší, než jak to dopadlo minule. Hezký double kill, super. Tak tady nás trošičku postraší Strejda ve Vrejtovi. Tady se mi naštěstí nemusíme moc zabývat. Děkuji, jo, dobrý, super. Zvládli jsme to, takže jsme to jen tak projeli. Nebude tady někde nějaký doplňování něčeho, třeba nový Warthog by se hodil, například ten tak jako návrh. Ne? Tak, ne no. Tak, a jdeme tamhle do Supplying Facility. Tak, a musíme tam pěšky busem. Tak, hned. Hele, lékárnička, super. Super, super, to se hodí. Dělbůh! Wow, lehni! Lehni! Já zapomínám, že tady se nelehá. Ale to je nevadí, si to zapakujem. Protože jsem blbej, no. Se stane. Tak. No a to teda projedem. Až sem. Necháme chvilku Cat střílet. Tak, super, konečně se mi ho povedlo zasáhnout. Sice to chvíli trvalo, ale nevadí. Tak. Ale bude docela vtipný, protože jsem si nevzal tu lékárničku, ale to je jedno, protože tady je hned další. Co máme tady?
Hologram, ten je celkem za to k ničemu. Což... Well, čau Borče, jsi hnusnej. Vezmu si vaší, tohletu, protože ji mám rád, protože ty výbuchy, co způsobí, když jich dost napálíte do těla, jsou epické. To je blbý, takhle ti přilepit na štít, co, ten granát. Jo, to je zlý. No tak. Naprosto vyhozený granát, tady ten jim dopadne snad za štít, nebo tak. Wow. To bylo trochu až moc. Jsem snad ani tolik nechtěl, jako upřímně řečeno. Vidíte, tenhle výbuch mám rád. Tenhle ten lock shield, nebo shield lock, nebo jak se to jmenuje, mi přijde furt lepší než sprint. Tak. O, jen se nedostřel, kámo. Přehodit granát, šups. No, to byl lepší výbuch, než jsem čekal. Pojď sem. Já mám o tolik radši ty nový, ten nový raketomet, granátomet, či co to je. No, lepší než dát ten do oka. Jo, v tom, co je v Halo 4. Dobře. Jump se mi nepoved. No, musím uznat, že opravdu velice přesné. Ale ten zvuk oproti té 4 je trošku jiný. Já té 4 musím uznat, že se mi líbí trošičku víc. To si radši nechám. Protože vím, co mě bude za chvíli na... čekat a co mě čeká a nemine. Děkuji. Proč jsem tak stále aktivní? Wow. Dál se mi to nebo ho zabila ta krabice a ne já. Spec Ops, super. Sice nevím, co to je, ale díky za to. Ale káničku nepotřebujeme vlastně, takže pohodička. S tím je to dobrý. Když nevíte, co by, skočte rychle do díry. Tak čau. Tady blbý se ti těsně vyhnout, tak. Těsně se vyhnout tomu jeho granátu a pak tam prostě já na pochodovatek. Je pravda, že ta assault rifle je tady strašně jako... Jak to říct, no. Je tady přesná, ale přijde mi strašlivě slabá. Ordnance. Jik. Tak jo, to nás vlastně, jo, to je to, jak to. To když natáhnete, tak se vám tam... Šmarja, furt budu dělat ptákoviny místo toho, aby dělal něco normálního. Jo. Když mám tohle, tak si vypřehodím... Asi za tohle. Protože ty pozemské zbraně mám přece jen rád, pokud to není raději, než pokud ovšem se nejedná o karabinu. To mám potom radši. Tak si nastup, naskoč, Cat. Naskoč. Děkuji. Tak, teď si zajezdíme i zastřílíme naraz, takže uvidíte, jak rohlík lamí v epickém stylu. Tak. Zatím jenom malá hlídka, nic vážného. Před náma další AA gun, což samozřejmě potěší, když zrovna zase vlítnete do bojiště a hned se převrátíte dopravní prostředek, to vždycky potěší. Dělej, tak. Tohle jsem dělal na Legendary asi tak půl hodinu, to si pamatuju, bylo to srandovní. Bylo to zajímavě strávených několik minut mého života.
Tak, nejdřív se samozřejmě zbavíme tady Vrejta. Protože to je potřeba už jen z toho prostého důvodu, že by vás potom strašlivě moc otravoval. Tak, tamhle druhý. Tak hned mu napálíme pár. Au. Tohle je zlý, to se přiznám. Tak. Tohle bylo zlý z několika důvodů. Za první nás dobře přišpendlili. Já mám double kill from the grave, což je super. Naštěstí ty checkpointy jsou tady celkem dobře to, takže já vím, že se nemám prostě líst ke stromům. Dát si bacha na alkovíky, kteří tou přehrátou plazmou můžou celkem snadno vás vypnout z provozu, což je potom hodně nepříjemný samozřejmě. Ježiš, tak už umři. Kolikrát to ještě dokážu net... Já to jako předtím... To bylo v pohodě a najednou... A všimněte si, že Cat je samozřejmě v pořádku, jo. Ne, rohlíčku. Rageování nic nevyřeší. Pozdravuj. Tak. Uděláme si od něj zase trošičku odstup. Kde je schovaný? Ten má taky střely, tohleto. Nevím, jak se tomu nadává, ale... Revelnator nebo tak nějak Revelator, tak nějak se tomu jmenuje. Velký, strašně divný název. Tak, ještě jednou. Tak, super. Uf, tak to jsme zvládli zase tak, ale zvládli. Ojeje. Hantříci. Tak jo, další způsob, jak jde zabít Hunter tímhletím stroječkem. Aby jsme. Samozřejmě pro vás mám na konci série takový jedno překvapení. To se opravdu nechte překvapit, protože myslím, že... Některé z vás by to mohlo dost slušně pobavit. Docela dost toho přežije, co? Překvapivě. Tak, další checkpoint, super. Tak vidno, tak se evidentně hodí, protože já zařu za chviličku. Au, tak, super. Tohle bychom měli. Asi nějak zničit vocu. Zkusme to schválně. Evidentně ano. Vybuchne? Ne. Dobře, tak jdeme dovnitř, no. Tak. O, moc tomu nechybělo. Abychom byli upřímní. Zcela upřímní. Wow! Jsem spadnul. Tak. A já jsem se právě rozhodl, že to dáme celý teda. Trefím to? Yes! Hohoho! Defend! OK. Tak, dívím se, že tady je defend a ve firefightu tohle to není. Tenhle ten kousíček mapy. Tak, já klidně můžu defendovat. Dva roky, jako mě to. Drifty. Tak. Super. Jedem. Jdeme se proletět tady s tímhletím obrněncem. Který má na sobě raketomety. Ne raketomety, granátomety, protože to nestřílí rovně, ale... No, to je jedno. Hlavně, že ty si tady flákáš, Georgie. Zakryš. Co takhle nám s tím svým dělem pomoct, co? Máš největší zbraň z nás všech a... hovíš si tam.
Tak, a jedem. Tohle bude docela... Puf, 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 triple kill, samozřejmě, yes. Další kill, další. Abráš zatím, dobrý. Jen si tady musím dávat bacha právě na tyhle turetky. Protože ty jsou zákeřné. Ale musím uznat, že s tím letím se střílím mnohem líp než z toho ručního. Turetka, samozřejmě, tak, gruntíci, jen tak, prostě. Jen tak, prostě, aby se neřeklo, tak tady postřelíme ještě tady toho šmejdíka, tak. Budeme k ním velice něžní, samozřejmě. Budeme hodní a budeme to nechávat jen tak. A my teď jdeme na spaja. Hádejte, co se stane, jakmile loď projde štítem. Hádejte, můžete třikrát, tři, dva, jedna, co se asi stane, co se stane, co se stane? Bílé světlo se stane, ne, samozřejmě se zřítíme, jak jinak? Je to nějaký EMP nebo tak něco, ale co se dá dělat, že jo? My prostě jedeme dál, my nejsme žádný flákači nebo tak něco, my prostě jedeme dál. Tak vezmeme si naši věrnou zbraň. Tak, samozřejmě, vem si do ručičky. Tak, šikovnej Spartan, ty přežije všecko. I když pád z vesmíru přežije jen málo Spartanů. Tak, ty si vezmeš tady svůj kanón, nám ho zase nepůjčíš. Tak. A vezmeme si tady jetpack. Whee! Like Django. A mám i DMR-ko. Wow. To už jako takhle jedete jo, do nás. To od vás není moc pěkný. Ten sniper je otravný. Tyjo, tři snipery na jednom kopečku, tyjo. Jsou jak tři teplí bratři, co založili teplice. No jo, tak jdeme na nich do nich postaru. A zapomínám furt, že mám ten. Tak. S Jorgem se dobře spolupracuje, protože má ten kanón a tak dokáže. Wow, triple kill na granát, to je dobrý. Jako jak si na něj nalehli samozřejmě to. A už mi dochází tohleto, takže by se mi hodilo nějaký update. New better weapon. Jíí, trubka. Au. Tvoje puška se mi líbí. To si vezmu. Dík. Merci, je moje, děkuji. Get the cover. Au, vidíte? Tady mi právě do toho bouchnul ten malý hajzlíček. V boku. Tak, tamhle něco zase si užívá svou slávu a pálí to. Au. No je příjemný tohle. No, jen musím dolů, no, teda no. To bude. Tohle to je samozřejmě multiplayerová mapa, kterou jistě všichni hráči Halo Reach znají jako své boty. Strašně mě baví v tom módu, kdy musíte dobývat ty jednotlivé pasáže. Tebe jsem si vůbec nevšiml, kamarádičku. Ale děkuji, děkuji, že jsi se tam zjevil. Bez tebe by mi bylo asi mnohem, mnohem smutněji. Takže to a celou takovou, takový kus, jo. Ježišmarja. Se mi fakt chce. Hostile eliminated, no to je pěkný. Si vezmu tady tohleto. To vás tady je. Tak a my jdeme teda opět se podívat.
jakže se to má dělat. No, si vezmu teda sniperku tentokrát. Tak, super. Tyhle sniperce jsem nikdy na chuť nepřišel, to vám řeknu bez mučení. Protože mi přijde taková strašně trapná. To nepřijde ani jako sniperka, jako spíš jako... No prostě mě to nesedí. To se mi nelíbí, vezmu si zase tohleto. A jdu normálka. No, to... Radši půjdu dál od toho kamenu, protože ten gruntík sebevražedný mě minule stál dost nervů. Tak nevím, co to bylo nad náma, ale dobře. Čau, gruntíku. A kolik vás tady je? A zase tři, teplý bratři. Ježišmarja, vy tady hopsáte. To je bitva, to je bitvička, tady si vezmu tohleto. Tak, se hodí. Tak, hezky. Jetpackem se vyjetpackovat nahoru. Viděli jste to tam šmejda? V té turetě. Ani se nestih, kamaráde, tu máš. Fuj, to jsou nervíky, protože tady zařvat bych se fakt naštval. Pokud teda mi tam nebliknul už checkpoint, což bych se naštval míň, ale stejně bych byl naštvaný. Takže tohle mám, což je důležitý, protože nahoře je to samý nepříjemný pán s velmi nepříjemnými štíty a hlavně velice, velice nepříjemnými, myslím, že tam je několik i mečáků. Jo, dobře. Tak. Chytejte. Triple kill, super, ten se hodil. Ten byl... Au, au. Tak, dobrý. Zvládl se mi toho s tím mečem naraz. Tak. Nemám tady ještě něco. Wow, co ty tady stojíš jako? Drop shield and get out of there. Jdeme. Tak, zmáčkli jsme čudlajs. A vypl štítek. Jubí. Tak. A jump. Buď epický. Yes. Wahoo. Záchrana. Jo jo, letíme pryč. Tak. Jasně, my máme pořád hezký dny. Tak a když si vezmete, že takovýhle Spyry jsou tam ještě další dvě. No, někdo měl asi hodně veselo. Ten den. Tak, shlídneme, jak tento krásný koráb zničí tamhle ten hnusný sloupek. Tak, hotovo, zničeno. Oh, a je. Co pak se stalo? Co pak se asi stalo? No? Tada! Nezahrávejte si s mateřskou lodí. Většinou nevyhrajete. Je to takový boj s větrnými mlýny. Tak. A myslím, že to by měl být konec mise, pokud se nepletu. Co? Pletu se? Já myslím, že se nepletu. Jo, je tomu tak. Jo, vidíte, body. Kolik mám do commanditation. Tak, hele, my dokonce série, jelikož už jsme tak v polovině, uděláme ještě mi další povýšení, což je super. Zase ukneme na klasický statistiky. Takže smrtí, kolik bylo smrtí? 5, to se stydím, to je zlý. Tak, total time elapsed je 48, protože jsem to nahrával asi 3x, kvůli tomu, že jsem měl špatný formát nahrávání na tom, a pak se mi nepodařilo synchronizovat zvuk. Tak, tady máte, koho jsem kolikrát zabil, což je super, že jo? Tady zničený vozidla, hoho, super, 5 rateů, to je hezký. Tak a tady vidíte kompletní ty
ty, takže 45 double killů, 14 těhletěch a tady máte dokonce i tenhle ten Kilimanjaro, 7 v řadě, 4 sekundy po sobě, untouchable, 50 enemies a to je vlastně všecko, co bylo zajímavé na tomto zápase, na tomto singleplayerovém mači. Takže mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo Reach se uvidíme zase příští týden.